Vikend 20. století. Saturn byl v Kozorohu od roku 1929, potom od roku 1961 a dále od konci roku 1988. Po každé zůstal v Kozorohu 2,5 až 3 roku. Například na konci 80. let a začátkem 90. byl už připraven program rozpadu Jugoslávie, Sovětského svazu a Československa. Hned potom se aktivně pracovalo na vytváření nových svazků. Jeden z nich je Evropská unie. Takže vidíme v té modernější době, jak Saturn ovlivnil lidstvo během svého tranzitu skrze znamení Kozoroha. Co můžeme říci o současnému tranzitu Saturnu? Když vidíme efekt tranzitu Saturnu v minulosti, a ještě se podíváme na současnou situaci na světě, a ještě když k tomu přidáme to, co víme obecně o energii této planety, je lehce odhadnout, že v období mezi lety 2017 až 2020 budeme procházet skrze velké změny, skrze období dezintegrace a postupného utváření nových struktur, a to ve velkém stylu. Některé svazy se rozpadnou a objeví se jiné nové. A během dalších 3 let se ukáže, kdo se stane vůči světovou mocnosti. Pro tranzity Saturnu je důležité 30-leté období, které mu zavře svůj cyklus. Ale také důležité období 14 až 15 let, když uběhne půlku své cesty. Zkuste analyzovat, co jste začínali v období mezi lety 2003 až 2005. To samé můžeme analyzovat v politice nebo v světové ekonomii třeba. Vše, co bylo zakládano a nemá pevnou strukturu, se tež rozpadne. A zůstane jen to, co může nést břemeno nového vývoje. Jinak je to doba, kdy se budeme dozvědat nové věci z oblasti historických věd a naše vědomí o minulosti se změní. Obecně o tranzitech Saturnu můžeme říci, že nás nejdřív zaslabne a potom posílí. To zvlášť platí, když je Saturn ve znamení, kde nevládne. Ale i tady, kde se cítí dobře, může mít takový efekt. On třeba nejlepší je tranzit Saturnu skrze znamení Kozoroha nebo Vah. Ale i tam může platit, že na začátku tranzitu nejdřív někoho srazí nebo něco zničí, aby tvořil potom novou situaci. To znamená, že se v prvních letech, třeba 2018 a 2019, můžou projevit destruktivní síly a až potom kolem roku 2020 uvidíme pozitivnější stránku tranzitu. Když se naučíme, co máme, když pochopíme pravidla znamení Kozoroha. Toto platí v individuálnému horoskopu, takže záleží na tom, kde v horoskopu máte znamení Kozoroha, tam se tohle bude odehrávat. A také platí ve společnosti nebo na celosvětové úrovni. Ovšem, nás nebude ovlivňovat jenom Saturn, ale i jiné tranzity. V Kozorohu budou velké konjunkce, o čem něco ještě řeknu. Takže jiné planety budou nějakým způsobem ovlivňovat další vývoj události. Silně budou ovlivňovat další vývoj. To uvidíme za chvíli.